Mezinárodní hudební festival FL Věka je soubor koncertů klasické hudby, který klade důraz na vysokou interpretační úroveň a i díky špičkovým zahraničním solistům přivádí do regionu kvalitu, která oslovuje odbornou i širší veřejnost. Cílem festivalu je také informovat a zvyšovat povědomí o kulturní historii regionu, každoročně podpořit vznik nové skladby a ocenit významnou osobnost za přínos regionu v oblasti hudby. Pro nejaktuálnější informace načtěte QR kód.